Tomova automyčka. Ahoj kluci, to máme dneska krásný zimní den. Vybíráte si vánoční stromeček? A jo, že chcete, aby byl perfektní? Tak a co říkáte na tenhle? Super! Jak ho ale pokácíte? Aha, to je dobrý nápad. Dávejte pozor. Ale ne. Samé, ty jsi v pořádku. Vypadá to, že ti nic není, ale asi bychom měli zajet do Tomovy automyčky. Ahoj Tome a ahoj Tomášku. Wow, to je ale krásná výzdoba. Když už je o tom řeč, sněžný pluh sám je na cestě sem, vypadá totiž trošku jinak. Ahoj kluci, přesně na čas. Tom právě dokončil výzdobu automyčky. Jeďte dovnitř a začneme s očistou. Tak, co tam máš jako první, Tome? Ale Tome, teď nemáme na dárečky čas. Měli bychom se postarat o Sema. OK, tak ukaž, co tam máš. Vodní pistole. To je super. Je to sranda, Tomášku? Výborně, jehličí už je pryč. Kaštany. Co pak ty máš za lubem? Říkáš, že se tím teplem rozpustila pryskyřice z jehličí a stéká teď dolů ze Sema? Tomáš kvůj, táta musí dávat pozor na kaštany. Mohl by si začít s poslední procedurou? Tak, co tam máš dál, Tomášku? Aha, vánoční koupel, to je dobrý nápad. OK, Seme, pojďme se okoupat a nachystat na Vánoce. Říkáš, že se ti to líbí? Až budeš hotový, Tom a Tomášek na tebe počkají venku. Podívej se na sebe, Same, jak se krásně leskneš.
Máš pravdu, Franku, jak teď seženeme vánoční stromeček. Všude je tma. Seme Tom vám nabízí svůj vánoční stromeček a nemusíte už ho ani zdobit. To je od tebe moc milé, Tome. Tak šťastné a veselé všichni a uvidíme se zase příště. Tomova automička. Vypadá to, že na staveniště právě dorazila veliká zásilka. Dávej pozor, Franto, přímo za tebou je veliký kámen. Ale ne, ta krabice byla plná barvy v prášku. Teda, vypadáš pěkně strašidelně, Franto. Neboj se, Tom z tebe zase udělá fešáka přímo ve své automičce. Hej, Tome. Frantovi se stala nehoda a teď je celý od barvy v prášku. Má pravdu. Vypadáš trošičku jako hippík, Franto. Teda, to bude pořádně špinavá práce. Nejdříve začneme vonníma tryskama. Pořád vypadáš celkem strašidelně, Franto. Přemístíme se do myčky. Jak ten barevný prášek dostaneme dolů, Tome? Mídlem? Bublinkovou koupelí. Perfektní. Myslíš, že to bude zábava? Je čas zapnout tyhle parádní válce. Je, vypadáš jako cukrová vata, Franto. Máš pravdu, byla to zábava. Ale už bychom opravdu potřebovali Frantu zpátky. Je Franta připravený na trošku leštidla? Máš pravdu, pořád to není dokonalé. Stěrka by nám s tím mohla pomoct. Wow, vypadáš jako z brusu nové auto, Franto. Jsi připravený na poslední úpravy?
Nejsou ty sušáky moc horké? Zase začínáš měnit barvu? Tome, můžeme trošičku snížit teplotu? Výborně. A máme tě zase zpátky. Je čas vrátit se na staveniště. Čeká tam na tebe ještě spousta krabic. Díky, že ses o Frantu tak pěkně postaral, Tome. A byla to navíc zábava. A tobě taky děkujeme, Franto. Na viděnou zase příště, kluci. Ahoj, Bene. Vypadá to na těžký den v práci. Možná by se ti hodila pořádná koupel. Ale ne, Bene. Tak, teď opravdu potřebuješ navštívit automyčku. Pojďme k Tomovi. Slyšela jsem, že si právě jednu otevřel. Ahoj, Tome, podívej. Máš návštěvu. Tak, jdeme na to. Tome? Bene, jsi připravený? Tak, nejdříve nasprejujeme auto vodou. A teď použijeme nějaké mýdlo. Čas na mycí válce. Co teď, Tome? Kartáč. A teď tě opláchneme. Nakonec tě usušíme. Wow, Bene, vypadáš jako nový. Díky moc, Tome. Hádám, že se můžeš vrátit zpátky domů, Bene. Na viděnou příště, kluci.